Společnost Powerbridge vznikla již před 20 lety, konkrétně v roce 1998. Společnost Powerbridge funguje na tomto trhu 20 let. Zabýváme se zejména dodávkami technologií záložních zdrojů elektrické energie, jako jsou motorgenerátory, UPSky, speciální jednotky pro požární ventilátory a další speciality, které děláme na míru zákazníkům dle jejich požadavku. V létě roku 2018 se přestěhovala do nového sídla v Popůvkách u Brna. Nové sídlo se nachází jen 400 metrů od původní provozovny. Slavnostní otevření se konalo 7. září a my vás nyní spolu s obchodním ředitelem novými prostorami provedeme. V podstatě po 20 letech se naše společnost rozhodla k radikálnímu kroku, že se konečně přestěhujeme do našeho nového sídla, které jsme si navrhli, vyprojektovali dle našich potřeb, našich představ. A momentálně se nacházíme zde, sídlíme zde 2 měsíce a v podstatě celá tato firma, nebo respektive koncept budovy je navržený na to, aby zákazníci se cítili příjemně, zaměstnanci se cítili příjemně a zejména, abychom byli schopni poskytnout v daleko větší formě a větší míře kvalitní výrobu našich speciálních technologií, které se zabývají výrobou požárních ventilátorů, samozřejmě i výrobou a servisu UPSek, plus samozřejmě i servisem náhradních zdrojů motorgenerátorů. Ta část té budovy je dělána na administrativní část a na technickou část. Té technické části můžeme naleznout poměrně slušně vybavené technické zázemí. Budou se zde nacházet i výrobní linky pro plošné tištěné spoje, které se budeme sami navrhovat i vyrábět. Dále zde je velký sklad náhradních dílů, s tím, že i velká část věnována budově je věnována i výzkumu a vývoji, kterému se intenzivně věnujeme, hlavně v oblasti zálohování požárních technologií, požárních ventilátorů. Aby se naši partneři zde cítili v pořádku, v pohodě, proto tady máme formální věci, kde se můžeme setkávat formálně v zasedacích místnostech i neformálně, třeba před zelenou stěnou, u které zrovna teď stojíme, živou zelenou stěnou, případně i si zaposilovat naši posilovně, která je zde pro zaměstnance, pro všechny i pro zákazníky, pokud budou mít chuť. Další věc je to, že tady máme velké školicí prostory pro projektanty, kde bychom velice rádi jasně ozřejmili velké rozdíly, které jsou mezi různými technologiemi a snažili se zákazníky přesvědčit, že dobrá kvalitní technologie něco stojí a co zatím je, a aby věděli, jaké jsou zásadní rozdíly a proč je tato technologie lepší. Máme tady obchodní partnery, které primárně zastupujeme. Je to výrobce motorgenerátorů Kohler SDMO se sídlem ve Francii. Máme tady regionálního manažera pro Českou republiku a pro Evropu, stejně tak i technického manažera. Máme tady na ukázce velký motorgenerátor o výkonu 1100 kV, který se nám poměrně dobře prodává v České republice. Udělali jsme již několik instalací, poslední, kterou jsme skončili před 2 měsíci, kde jsme ji dodávali do centrální operační sály ve fakultě v Brně Bohunicích. Dalším výrobcem je výrobce UPSek Socomec, taky francouzský výrobce. S tímto výrobcem máme dlouholetou spolupráci a máme tady zde novou technologii UPS, která je v podstatě inovativní, a chtěli jsme zákazníkům ukázat, jaké jsou ty základní rozdíly, takže si můžou UPSku vyzkoušet, podívat se, jakým způsobem se ta UPSka opravuje, jak se monitoruje, a aby vše viděli na vlastní oči. Výzkum vývoj se primárně týká, jak jsem řekl, té naší základní části, kde nejsme klasický předprodejci, ale jsme výrobci a projektanti a navrhovatelé řešení pro požární ventilátory, systémy ZOKT, zařízení pro odvodu tepla a kouře. Navrhujeme proto speciální záložní zdroje, které se odlišují od standardních běžných UPSek. Jsou to zdroje, které v sobě integrují vlastní výkonovou jednotku pro zálohování požárního ventilátoru, systém pro eliminaci záběrových proudů, tak aby se ten systém byl schopen schovat ekonomicky v případě neprovozu toho zařízení, a vyvíjíme vlastně nové a nové produkty, respektive vyvíjíme nové výkonové komponenty do těchto jednotek tak, aby ten systém byl maximálně ekonomicky hospodárný a oproti standardním technologiím měl tu největší možnou užitnou hodnotu. Zákazníkem pro tyto technologie jsou zejména investoři, kteří staví obytné domy, které staví administrativní budovy, ve kterých nejsou primární náhradní zdroje dieselagregáty. A tyto technologie, které my vyrábíme, dodáváme jednotky UPFD, jsou bateriové zdroje. Tyto zdroje jsou určeny primárně pro napájení požárních ventilátorů a systému ZOKT, zařízení odvodu tepla a kouře. A to jsou ti zákazníci, kteří staví administrativní budovy, kde z hlediska požární bezpečnosti jsou tyto záložní zdroje nutné.
Naše společnost má momentálně v této chvíli 18 zaměstnanců s tím, že plánujeme i rozšíření maximálně do 25 zaměstnanců, a to zejména na pozici techniků, kteří jsou schopni tyto komponenty pro nás instalovat, vyrábět, případně servisovat. Pokud jste se slavnostního otevření nemohli zúčastnit, těšíme se na vás kdykoliv později. Kontaktujte nás.